Dobrovolnická centra Fokusu Vysočina v kraji Vysočina a Pardubickém kraji mají za poslání zapojovat dobrovolníky do pomoci lidem, kteří to potřebují. Centra zařizují setkávání lidí, kteří mají chuť pomáhat, a těch, kteří pomoc potřebují, a také vytváří podmínky pro to, aby se mohlo dobrovolnictví dále šířit. A o dobrovolnictví si teď budeme ve vysílání povídat s Ludmilou Nenadálovou, vedoucí dobrovolnictví Fokusu Vysočina. Dobrý den. Dobrý den. Jak jsou pro Fokus Vysočina dobrovolníci důležití? Tak pro Fokus Vysočina jsou dobrovolníci velmi důležití, a to z mnoha důvodů. Například z toho důvodu, že jsme jedni z mála organizací, kteří vlastně zapojují i naše klienty Fokusu Vysočina do dobrovolnictví. Klienti Fokusu Vysočina jsou lidi s duševním onemocněním. Tudíž naši klienti vlastně můžou docházet do různých organizací, kde můžou nějakým způsobem pomáhat. Jde o to, že ne všichni klienti vlastně chodí do práce nebo můžou chodit do práce, a to jim otevírá možnosti toho dozvědět se v organizacích, jak vlastně ta práce funguje, jak můžou být nápomocní a podobně. A potom to je i z druhé strany, že vlastně naši dobrovolníci můžou pomáhat klientům Fokusu Vysočina. To znamená, že ty dobrovolníci vlastně našim klientům můžou vynahradit například kamarády, chodit s nima na procházky, povídat si, dělat spolu různě jakoby spoustu aktivit. Ale důležitý je asi sdělit, že dobrovolníci nejsou důležití jenom pro nás, jako pro organizaci, ale vlastně i pro celou společnost. Protože my jsme akreditované dobrovolnické centrum, takže naši dobrovolníci dochází do téměř 60 organizací a pomáhají tam, kde je to potřeba. A je vlastně důležité si uvědomit, že pomáhat slabším nebo nijak jinak znevýhodněným lidem je v této době hodně důležitý, a to vlastně ty dobrovolníci dělají. To je jedna z věcí, na kterou jsem se chtěl zeptat, jak se mohou vaši dobrovolníci uplatnit, zda se skutečně zaměřují jenom třeba na klienty Fokusu Vysočina, ale vy už jste to řekla, že v podstatě mohou dobrovolnicky pomáhat i v jiných činnostech, například doučování, je to tak? Je toho spoustu, například doučování, domovy seniorů, dětské domovy, ale je spoustu aktivit i vlastně pro osoby, které nejsou úplně mluvní nebo nechtějí si s nikým povídat, takže můžou vlastně pomáhat i přírodě. Jsou i organizace, kde vlastně spravují přírodu, pomáhají čistit potůčky a podobně. Těch organizací je opravdu spoustu. Jak je to v současné době se zájmem o dobrovolnictví? Máte dostatek dobrovolníků? Dobrovolníků není nikdy dost. To je taková ta známá věta, která vlastně pořád platí, ale není jich málo. Vlastně už máme hotové statistiky za minulý rok a například za rok 2022 dobrovolníci pro Fokus Vysočina vykonali více jak 18 000 hodin. Dobrovolníků bylo více jak 400 a vlastně chodili do 56 organizací. Takže dobrovolníků je hodně, ale bereme každýho dalšího, který by měl zájem. Pokud nás teď sleduje někdo, kdo by měl zájem o dobrovolnickou činnost, co pro to má udělat? Kam se může obrátit? Tak, je více možností. Buď se můžou podívat na webové stránky Fokusu Vysočina, to je vlastně www.fokusvysočina.cz, kde jsou kontakty na všechny koordinátorky, protože v každém regionu je vlastně jedna koordinátorka, která má na starosti jeden ten region, nebo se můžou podívat na facebookové stránky dobrovolnického centra, anebo jsme i na Instagramu, a to je Dobrovolníci Vysočina. Dobrovolnictví není odměňováno finančně, ale Fokus přesto tyto lidi dokáže ocenit. Jak? Tak dobrovolníci, jak říkáte, dělají vlastně každou činnost bez nároku na finanční odměnu, a proto se snažíme motivovat jinými způsoby. Oceňujeme například různými motivačními akcemi, jako je vánoční posezení, různé výlety a podobně. A to největší vlastně, co děláme, je, že každoročně v každém regionu udělujeme cenu Křesadlo. Cena Křesadla je vlastně předávána pod záštitou organizace Hestia, kde ti dobrovolníci jsou oceněni. Samozřejmě jakoby vyhrát může jenom jeden, takže tu cenu Křesadlo získá pouze jeden dobrovolník v tom regionu za ten rok, ale nezapomínáme ani na ostatní dobrovolníky, kteří jsou na tom Křesadle ocenění a jim poděkováno ode mě, od naší paní ředitelky a samozřejmě od zástupců měst.
Vy jste říkala, že v této době, která není úplně jednoduchá, je to dobrovolnictví velmi důležité. Možná, jaká by měla pro nás, laickou veřejnost, být ta hlavní motivace stát se dobrovolníky a jít do toho? Hlavní motivace asi ta pomáhat vlastně druhým. Je důležitý, nebo dle mého názoru je důležité si uvědomit, že jsou mezi náma lidi, kteří to nemají úplně jednoduchý, jsou nějakým způsobem znevýhodnění, slabší a tím je důležitý vlastně pomáhat, protože nikdy nevíme, kdy se do takové situace dostaneme my nebo naši blízcí a budeme rádi, když jim vlastně někdo svůj volný čas daruje nebo který jim nějakým způsobem pomůže. Říká Ludmila Nenadálová, vedoucí dobrovolnictví Focusu Vysočina. Díky, že jste se s námi spojila a díky, že jste představila dobrovolnictví v našem vysílání. Přeji hezký den. Vám taky, mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.